Tak vás tady vítám, povím vám něco o našem výletu do Ameriky, po případě do Spojených států a Chile. Tak za oceán, asi jako každá cesta v moderní době začíná letadlem, lodí se naštěstí nejezdí. A první cíl, nebo takový hlavní cíl byla tahle stěna. El Capitán, to asi většina lidí poznáváte. Ta linka, která je tam namalována, tak to je Don Wall, tu už jsem měl naštěstí vlezenou. Ale na Kapitánu jako zbývalo spousta dalších cest. A já jsem měl takový sen, že jsem se chtěl pokusit o cestu Salaté, která je v té levé stinné části na tomhle obrázku, a pokusit se o on-site. A to už vlastně v roce 2016, když jsem tam byl s cílem vylézt do Hongkongu, který se mi nakonec podařil, tak to byl takový jako můj postranní cíl, který jsem se schovával až do posledního dne, jestli bych se o to přece jenom mohl pokusit, protože lezení ve summitech je hlavně taky o tom být tam jako dobře rozlezený, být zvyklý na ten materiál, být zvyklý zakládat to jištění a být zvyklý lézt z páry, protože lezení Salaté je hodně o lezení ve spárách. No nicméně tohle je fotka z našeho odjezdového dne, kdy bylo parádně nasněženo a bylo jasný, že ani partnerství tady s tímhle parťákem, který mám po pravé straně, nebude možný. Alex mi dokonce jako v tom roce 2016 nabídl, že by právě se mnou vyběhl Salaté, protože mým snem bylo to nejenom vylézt na on-site, ale zároveň za 24 hodin. No a aby člověk vylezl za 24 hodin takovou cestu, tak musí mít taky hodně rychlýho parťáka, kterým Alex rozhodně bezesporu je. Takže jsem se do toho naštěstí ani nepustil, takže jsem přijel loni. A hnedka první den se nám stala taková nemilá věc, že nám nepřišly žádný zavazadla. Měli jsme jenom příruční zavazadla. Takže jsme přijeli někdy v poledne do kempu 4. Měl jsem teda naštěstí v příručním zavazadle lezečky, Magwaiza, měl jsem tam dokonce i sedák. A byl tam takový jeden poměrně známý boulder, možná ten úplně nejznámější na celém světě. Midnight Lightning, doufám, že tenhle symbol poznáváte, tak ten jsem neměl, přestože jsem před dvěma roky tam strávil měsíc, tak jsem ho neměl vylezený. Stále jsem čekal na ten jako správný moment, kdy mě tam toho jako všichni natočí a kdy bude jako dobrý světelný podmínky, no nakonec se nestalo a jak jsem říkal, v posledním týdnu tak nasněžilo, že boulder nebyl lezitelný. Takže jsem to nějak rozlez. V roce 2018 loni, no a chtěl jsem se pokusit o flash. Jako flash takovýho známýho boudru, to není úplně nic jednoduchýho, protože samozřejmě nějaký tlak jako byl, nechtěl jsem spadnout 7B+. Už jako fakt, že bych spadal 7B+, to by bylo studný, ale že bych spadnul zrovna v takovým boudru, jako je Midnight Lightning, tak to by bylo asi ještě daleko horší, jo. Zážitek to byl skvělej, ten začátek, který je spíš takový fyzičtější, tak ten proběhl celkem bez problému. Ten finální mantl, no, ten je poměrně jako morálový, bál jsem se i s boudrmatkama. A jako přemýšlel jsem nad tím, jak to vlastně někdy v tom roce 76 Ron Kaup poprvé vylez jako bez boudrmatek, to musel být docela bourák. Pak mě bylo vysvětleno, že prvý prvovýstup se konal tak, že počkali na podzim, zhrabali všechno listí široko daleko a vytvořili si boudrmatku z listí. Každopádně to bylo někdy v poledne, první den v Yosemitech, my jsme neměli to vybavení, neměli jsme lano, neměli jsme nic. Naštěstí jsme se potkali s mým kamarádem ze Švédska, s Erikem Grandeliusem a šli jsme na tuhle parádní koutek. Jmenuje se to Book of Hate, je to ve francouzské klasifikaci 8B. A no, je to úplně nová cesta, no. Bohužel jsem mě to nepodařilo na on-site, možná na téhle fotce vidíte, že jsem si trošku odřel záda, to je z prvního pokusu, kdy jsem tam nastoupil, kdy jsem měl vlastně obě nohy v pravé části kouta a zádama jsem se opíral do té levé části, no a zhruba v tomhle místě jsem zjistil, že jsem úplně v háji a že už se nepředočím vlastně tady do téhle pozice Včka. Naštěstí na druhý pokus to vyšlo. Mimochodem je z toho třeba video, ale bohužel nemůžeme ho použít, protože jsme na to neměli permit.
Druhý den stále jsme neměli ten to potřebné vybavení, takže jsem se věnoval něčemu, co jsem dva roky předtím zanedbával, a to byl bouldering samotném Campu 4. Ten bouldering je poměrně zajímavý, ta žule je tam taková jako normálnější, podobná žule, jako, jakou byste našli v Evropě, o dost jiná než třeba na samotném El Capitánovi, kde je daleko hladší a daleko klouzavější. Tohle to je jeden z takových top nejznámějších boudrů v Yosemitech, jmenuje se Dominator, po případě ze sedu je to Dominator. První přilet Jerry Moffat v roce 1993. To je taková trošku vtipná anekdota. Jerry Moffat tam údajně, mu bylo sponzory proplaceno, že tam pojede, aby se pokusil o tehdy první volný přelez cesty The Nose, který pak ten rok se to podařilo vyhrát. A Jerryho ten El Capitán nějak moc nezajímal, nakonec tam strávil 2 měsíce jenom boulderingem a mimochodem se mu právě podařil tenhle přelez. Níž se popisuje, že na to, aby tenhle boulder přelez, tak musel být tak lehký, že 3 dny žral jenom salát. Já jsem naštěstí tuhle motoru teda nemusel použít. Pokusil jsem se o flash, ten byl relativně blízko. Po pár pokusech se to podařilo i přes relativně takové časí. Ta varianta ze sedu je 8B, ze 100 je to 8A+, ale abych řekl pravdu, tak jsem v tom nenacházel úplně jako velký rozdíl. Každopádně krásný boudr. Tohle další velká klasika, boudr Thriller 7C+, to Drona Kauka, já nevím, jsme trochu 80. Opět takové jako jeden příkladu, je to boudr, který bych bez boudromatku opravdu nechtěl jíst, nevím, jak to tehdy borci dělali. Tam ani jako hodně velká hromada liští by nepomohla. No a po těchto dvou dnech rozlezu už jsem se začal chystat pomalu do saláta. Já ještě vysvětlím, že úplně moje prvotní idea byla jet do Yosemite na 3 týdny, pořádně se rozlézt, zkusit nějaký jinší cesty na El Capitána a Salaté by byl takový jako hřeb toho našeho výletu, kdyby byl jako nejrozumnější. Trošku se nám to zamotalo kvůli místní správě Národního parku, jelikož jsme sice dostali povolení k natáčení, ale dostali jsme ho na jenom pouze jeden den. Na jeden den na El Capitánu. Takže bylo jasný, že abychom chtěli natáčet, tak musíme jít asi do i jiných oblastí, kdy nebudeme tak strašně omezováni tady tímhle filmařským permitem. Takže jsem se rozhodl, že přejedu, chvilku se rozkoukám a dám pokus do Salaté. Salaté má 1000 metrů a většina cesty je přes den na sluníčku a proto je třeba lézt dost brzo. Aby to člověk stihnul za 24 hodin, tak jsme měli takový plán. Můj partiákem byl Niko Faber, který tu cestu už znal a taky velmi dobrý lezec. Sám tu cestu měl i s lezenou, takže jsem si byl jistý, že lepšího a rychlejšího partiáka jsem si nemohl vybrat. Takže začali jsme 12.00, přesně o půlnoci. Vystartovali jsme s čelovkou a někdy v 6 ráno už jsme byli tady, někdy 600 metrů nad zemí. 100 metrů za hodinu, to je docela pohodě čas. Nicméně můj plán to vlastně bylo nevylézt na 24 hodin, ale 12 hodin. To znamená vylézt i ty klíčové relky, které jsou až nahoře, vlastně v tom ranním stínu. Někdy v 11 už tam opře sluníčko a ta skála se rozpíká do celkem nechutných teplot. Ten začátek cesty Salaté je stejný jako s cestou Freerider, kterou asi znáte třeba tím, že Alex Honnolty vylezl na onsite. Bylo to docela poučný, jako některý ty délky vylézt a představovat si, že ten Alex tam opravdu na těch hnusných, oklouzaných a nejistých stupech byl naprosto bezlana. Každopádně, když jsem dolezl nad vlastně klíčovou délku toho freeridera, který se jmenuje Boulder Problem, na tuhle polici, tak jsem měl pocit, že je tak nechutná podmínka, že je tak strašný vlhko, že možná počkat pak na to odpolední sluníčko bude o něco lepší. Takže jsme si dali tady tuhle svačinu, krátký šlofíček, toho spánku samozřejmě nebylo moc, vzhledem tomu, že jsme nastupovali ve 12 hodin, a někdy v 1 odpoledne jsme se potom vydali dál. Tohle to je třeba délka těsně pod tím závěrečným headwallem. Headwall jsou 2 klíčové délky, jediné, které jsou nad francouzský stupeň 8A. Tohle je tak délka pod tím,
asi taková jako jediná délka, kterou byste asi našli někde ve sportovní oblasti, je to 7B+, ale asi většině lidí by to připadalo lehčí než většina třeba těch komínů, které jsou oklasifikovány americkým stupněm 5-7, což by bylo být nějakých 4+, ale věřte mi, úplně vám to jako 4+ nepřipadá, když se 30 metrů soukáte komínem bez jakékoliv možnosti zajištění. Z té noci samozřejmě žádné fotky nemáme. No a tohle už je to handball, no. Musel jsem přiznat, že samozřejmě byla nějaká únavička, když jsme tam přilezli a měl jsem z toho rozhodně i respekt. Když se koukáte prostě na tu 45-metrovou neskutečnou dlouhou spáru, tak vám trošku není úplně dobře po těle, ale zároveň je to asi to nejexponovanější místo, které si v životě dokážete představit. To je prostě 800 metrů nad zemí a je tam tolik vzduchu, že víc už jako ani nemůžete pojmout. Onside šel, já bych řekl, poměrně dobře. Ten začátek hnedka vlastně nad Nikem je takový hodně nejistý lezení. Říkají samo o sobě 7C+, ale je to opravdu taková spárka, kde v podstatě ani nenacpete prsty, hodně nejistý vstupy. Když už člověk ví, co a jak, tak to jde. No a potom se vlastně otevře ta hlavní spára a už je to, že člověk prostě drtí a drtí tou spárou a drtí. No a až vám buď dojde, anebo nedojde. Ten úchop je takový dost specifický, protože ta spára je poměrně otevřená a ty žáby, v podstatě všechno, co dáváte, jsou žáby, ale nikdy to nejsou žáby, jako který by vlastně tak jako pěkně kuňkli dovnitř, ale oni pořád jako vykuňkávají ven. A vy se to snažíte ještě trošku jako kontrolovat, jakousi jako takovou silou. Prostě ruce tam snažíte, ona jako hluboko ve mně se potom zužuje, takže vy se snažíte ještě držet prstama. No ale chyba toho onsideu byla, že vlastně já už jsem neměl čas na to se zastavit a namaglajzovat a vlastně díky tomu, že jsem dolezl odpoledne na sluníčku, bylo opravdu fakt nechutný teplo, tak už jsem věděl, že nenamaglajzuju a pokud nepřijde nějaká dobrá žába, tak už vypadnu. Takže jsem udělal 5 takových jako velmi nejistých kroků, když jsem vypadával. Zároveň jsem nemohl založit žádný jištění, no a všechno nakonec skončilo v 25-metrovém pádu. Samozřejmě ten moment, veškerý můj sen byl pryč, ale stále jsem věřil, že na druhý pokus by se to třeba mohlo podařit. Vlastně dolezl jsem si celou délku až do konce v tom prvním pokusu, abych věděl, o co jde. Tohle to jsou vlastně úplně poslední metry. Kdy to je takové jako velmi neintuitivní. Ta skála vlastně těsně nad mýma rukama se potom už pokládá a vypadá to, že už to bude snadný, jenomže ono to nejde úplně vidět, že ta spára se výrazně zužuje a v podstatě leze jenom s trošku tlustšíma prstama už tam pořádně ty prsty nestrčí. Já jsem si to jenom ošahal, v podstatě zvisu lana, řekl jsem si, jo, to nějak tady půjde s hrdinou, tady se začal ty prsty tam prostě natemuju a bude to. A druhý pokus, tohle právě z toho druhého pokusu, který probíhal při západu slunce, tak jsem tam ty prsty prostě nezatemoval, zjistil jsem, že to nebude a musel jsem se vrátit k tomu trošku silovějšímu způsobu, to znamená vylez to celé na sokola a už jsem na to neměl. Obecně musím říct, že vylez tuhle cestu na outside je jako velká bomba. A to nejenom za 24 hodin, ale i třeba za 3 dny. To znamená, že vylez třeba tu první část na den, druhý den si odpočinout a třetí den se pokusit na outside handballu, protože tahle poslední část je jako velmi neintuitivní. Druhá délka, tak tam už jsem neměl co ztratit, vzhledem k tomu, že první délku jsem nevylezl, už se setmělo. Tam bylo velmi zajímavé, že asi sekundu po tomhle záběru, kdy pravou rukou už držím jako to ten první dobrý chyt, jsem upadl. Vytrhl jsem 3 fixní jištění a čekal mě opět pěkný 25-metrový pád. No. Mezitím mě to postupové jištění spadlo na hlavu a málem strhlo čelovku, naštěstí. Ne. Takže smutek byl, ale zároveň musím přiznat, že jsem si ten den jako velmi dobře zalezl. Samozřejmě jako vylez si 1000 metrů takhle za nějakých 18 hodin je prostě jako velká paráda. A vrcholová atmosféra i přes ten jako neúspěch byla veselá a jsem strašně
vděčný, že Niko mě na tomhle dobrodružství doprovázel. Tím pro nás vlastně to josemické dobrodružství skončilo a vzhledem tomu, že jsem vymýšlel kvůli tomu permitu, kam bychom se jinam mohli podívat, tak mě napadly dvě oblasti, do kterých jsem se vždycky jako už malej chtěl podívat. A ta první byla Smith Rock je v Oregonu, je to přejezd nějakých 12 hodin autem a je to taková kolébka sportovního lezení v Americe, protože v Americe ještě víc než v Evropě jako dlouho bylo považováno vlastně za nelezení, že to jako proč? Prostě to lezení, které opravdu stojí za to, je prostě tradiční lezení a dávat nikdy do skály, to se prostě nedělá. A právě po levé straně je tenhle pionýr místní oblasti Alan Watts, který už na začátku 80. let začal vytvářet první sportovní cesty v téhle oblasti. Tohle je cesta Darkness on the Moon, Pepe asi bude znát, je to možná jeho nejlepší on-site, moc krásná cesta, 7C+. A hned vedle toho je cesta Chain Reaction, která v podstatě způsobila vůbec to, že najednou Smith Rock se stal naprosto legendární oblastí ze dne na den, někdy v 80. letech. Bylo to kvůli tomu, že Heinz Zack, legendární rakouský fotograf, vyfotil právě Alana Watse na téhle fotogenické hraně. Fotografie opletěly celý svět a najednou začali jezdit do Smith Rocku Evropany. No a tohle to byl taky jako dlouhodobý projekt. Cesta se jmenuje To Bold or Not To Be. A vylezli jako první Francouz živé tribu v roce 86. Je to cesta, která je naprosto dokonale kolmá. Není ani trošku převislá, ani trošku položená. A je to prostě linka jako hrom. Když pod tím prostě stojíte, tak si říkáte, že to snad jako ani není možný, ale ty lištičky tam prostě jsou od začátku až do konce a od začátku až do konce je to těžký, je to vytrvalostní a bylo mým velkým snem se o tuto cestu pokusit na onside. Bohužel se to nepodařilo. Místní mi potom říkali, že je asi poprvé za 20 let, kdy tahle cesta byla jako nenacvakaná fixními erárními karabinami. Že si vlastně ani nebyli jistí, jestli to vůbec jako je vlastně z volné pozice cvaknout ty karabiny, no což teda šlo, ale bylo to vizoučko, ale bohužel to nevyšlo. Ale trošku mě to samozřejmě vykolejilo v tom, že já jsem do Smith Rocku přijel hlavně proto na další cestu, kterou navrtal Alan Watts a zároveň poprvé vylezl Gibbet Tribu, a to je Just Do It.